Čau, vítám tě u nového videa. Dneska se nacházíme v Mercedesu v Ostravě a jdeme testovat AMGčka. Možná si byl zvyklý, že jsme vždycky testovali, že jsme měli velký okruh a střídali jsme všechny auta. Dneska to bude trošku jinak, budeme vybírat jenom ty největší bestie a pořádně si s něma zajezdíme. Takže jestli tě to zajímá, tak jdeme na to. Dneska se máš rozhodně na co těšit, protože já se těším jako malé dítě. A to z toho důvodu, že dneska jsme si vybrali G63 a E63S. Jsou to dvě bestie, na které jsem se těšil a vybral jsem si ze seznamu řady AMGček, které tady jsou. Je tam samozřejmě Ačko, GLAčko a spousta dalších, ale tyhle auta mě zaujaly nejvíc a myslím si, že budou zajímat stejně jako mě i tebe. Takže pojďme se na ně teďka ve zkratce podívat, protože potom nebudeme mít úplně čas kolem nich obíhat a obkecávat je. Máme nějakých 30-35 minut na jízdu. Takže jsem o těch autech teďka co nejvíc pokecat a potom je pořádně projedeme. Tak jo, sedíme v Gčku, já vás zdravím, dobrý den. Máme tady pomocníka sebou, protože o tomhle autě samozřejmě nevíme všecko, já v něm jedu tak po čtvrtém životě možná, samozřejmě ne úplně v téhle nejnovější generaci, a proto si spolu budeme trochu povídat, jestli to nevadí. Určitě můžeme. Jo? Úplně první, co se zeptám, má to emotion start, takový ten, že přidají klapky? Má, takže když chytnu levé padlo, tak. Super, na to jsem se těšil. To je úplně skvělé, protože ty přijdeš. Chceš se jít vlastně projet a je to takové, že ti to jako udělá prostě radost, že to trošičku vytočí víc do otáček. A otevřou se klapky na tu chvilku, myslím, ne? Ano. Jinak my vedeme diskuzi o tom, jestli je třeba Gčko v té 63, v tom AMGčku. A bavili jsme se o tom, že je to spíš takové, dejme tomu na flex, nebo jako... No, já to tak aspoň beru, jakože si tam dáte tu 63 protože to chcete mít prostě úplně v plné náloži. Je to tak, nebo jste jiného názoru? Ta G63 je teď momentálně úplně nejprodávanější motorizace, co se týče všech AMG vozidel. Fakt? Takže je hodně žádaná. Takže si myslím, že ten zákazník vyloženě to tam chce. Takže úplně ze všech AMGček je teďka nejprodávanější Gčko? G63. To bych třeba absolutně neřekl. Na nějakých 80% těch Gček, co k nám přijede, tak jsou 63 AMG motorizace. Tak to je šílené. A když už jsme teda u toho, tak úplně miluji to dofukování sedaček. Když zatočíš, tak se ti dofukuje sedačka, takže tě to jakoby prostě drží pořád usazeného. Oproti standardnímu Gčku je tam rozdíl v čem všem oproti 63. Je tady vlastně ten největší rozdíl v té motorizaci. Jasně. Tam je potom teda ještě 400 dieselová. Už se nedělá vlastně ta nejnižší 350, co byla předtím. Pak záleží spíš na těch balíčkách. Hodně oblíbený balíček je třeba G Manufacture, který kompletně vlastně změní ten interiér. Jakože vypadá jinak skrze jako nějaké designové věci, ano. Nebo? Co se týče třeba sedaček, je tady nálepka vlastně G Manufacture, vlastně i zvenku, i zevnitř. Aha, už to vidím. Aha. Takže... A to znamená přesně co? To je jakoby ta úprava toho interiéru. Přesně tak, ten balíček, kdy vlastně to provedení toho interiéru je pouze v tom balíčku, nejde to naspecifikovat vůbec nějak jinak. To znamená i ta barva, co tady na tom vozidle je, ta modrá. Ta je krásná, to jsme se shodli, že to na to jako sedí. To je přímo, to na to sedí. Teda jako G Manufacture, takže ona jde pouze v tom provedení. Aha, takže vy si vezmete ten balíček a k tomu se vám otevře tato barva. Vyberete nějakou barvu, která je přímo pro to G Manufacture, jako limitovaná edice. OK. Mně se líbí, že Mercedes pořád to Gčko drží v nějaké surovosti, že? I třeba, když jsme nastartovali, zamkli se dveře, tak prostě ta rána toho zamknutí je prostě slyšet. Protože prostě se to furt tváří strašně surově. Určitě pořád to zachovává takový ten původ toho Gčka, jde to vidět vlastně tady na tom madle, co je tady před spolujezdcem. Jasně. Diferenciály jsou pořád vlastně stejné, mechanické. Aha, takže oni se jakoby pořád drží nějaký ten kult toho, jak se to začalo. Ty dveře, když jsme nastupovali, tak musíte opravdu zabouknout. Jasně, jasně. Začne možná úplně tou nejčastější otázkou, kterou se mě vždycky všichni ptají a mně to přijde už úplně hloupé. Ale kolik to má koní, jak je tu krouťák? Takže tady je vlastně 430 kW. Aha. To znamená nějakých 585 koní. To je slušné, to je slušné. No. Můžu si přepnout na... Určitě i Sport nebo Sport Plus můžeme vyzkoušet. Je tu Sport, Sport Plus a to je všechno. Takže race tady v tomhle modelu není. Ne, ne, je tam pak takový vlastně do toho terénu, to znamená můžete tam zapnout kusko. Jasně. Je tam vlastně offroad. Jasně. A nebo individuálně se nastavit.
volán zvlášť. Mm-hmm. A co se týká těch režimů do toho terénu, tak je to pořád stavěné tak, že to v tom terénu jako bojuje úplně jako do krve? Ano, vy tady vlastně máte diferenciály ve středovém panelu, takže můžete ty diferenciály z vás přepínat, zkoušet, ono akorát je nevýhoda, že to musíte zkoušet opravdu v tom terénu. Jasně. Musíte maximálně třeba těch 25 km v hodině a když se to třeba přepíná, tak moc netočit vlastně těma kolama. To je pořád ta stejná mechanika, takže než se to předsvakne, musíte na to být hodně opatrný. Chápu, chápu. Je to takové hodně netypické vozidlo, myslím si, že nemá přímou konkurenci. Mm-hmm. A třeba teďka se zeptám jenom jako běžný uživatel, Wrangler? Wrangler, co se týče vlastně cenově, třeba úplně někde jinde. To samozřejmě. A pak to se týče interiéru, nevím, jestli jste jasně. Seděl. Teďka si právě teďka koupil Wrangler, já jsem to řešil s panem Kováčem. A samozřejmě to se nemůžeme bavit. Takže ten interiér poznáte hned na jasné. První pohled. Jasné. Ale co se třeba týká jako nějakých jízdních vlastností a tady těch věcí? Myslím si, že ten Wrangler je spíše opravdu pracovní vozidlo do lesa, do kopce. Zatímco to Gčko je hodně pohodlné na cestě na dlouhou trať. Jasně. To není problém zajet třeba do Prahy úplně pohodlně. A tak hlavně to Gčko je i taková modla Mercedesu, si myslím, ne? Že to se fakt stalo jako úplnou ikonou. Tak. A je pravda, že to vlastně ono, když si koupíte jako starší Gčko, tak ono na první pohled úplně není hned zřetelné, že je to jako úplně nějaký starý model. Mm-hmm. Ne, samozřejmě už tady s těma novějšíma verzema. Že zvenku to nepoznáte úplně tak, na první pohled. Tak. Hlavně potom podle těch světel, ale to jsou takové vozovká detaily. Že? To se změnilo tak 3 roky zpátky, že? Tuším. Je dva, no, je to nějaké 2 roky. Dva roky. To se vlastně teď nové Gčko. A když jste nakousl tu cenu, tak u toho Ečka jsme byli trošku šokovaní. Mm-hmm. A u toho Gčka je to jak? Konkrétně tady, kde sedíme, tak tam je cena něco kolem 4,5 milionu. 4,5, takže ještě víc než to Ečko. Ano, můžu zkusit teďka přišlapnout určitě. Trošku? Jo? No, jako slušně to zarve do sedaček. Ale trošičku jsem cítil, že to ne, jestli, asi neprohráblo, ale trošičku vlastně, to bylo takhle neklidné. Plus, tak to trošku slumí vlastně všechny ty asistenční služby. To znamená, slumí to ABSO, ESPčko, takže to dělá vlastně ten jízdní režim. Jasně. A myslím si, že jste tady vlastně úplně zapomněl, že máme nějaké 2,5 tuny. To je mi jasné, že je to pojízdný dům. To je nesmyslné úplně. No a ten předek toho auta se zvedne a já si připadám, že letím v tu chvíli. To je šílené. A jinak, co se týká toho komfortu, tak to je prostě jak pojízdný obývák, no. To je super. Viděl jsem, že tady je i samozřejmě výhřev sedaček, ano, je klimatizace sedaček, kompletní nastavení pomocí toho ovladače. Je tady vlastně třizónová klimatizace, takže já si můžu nastavit i vzadu teplotu, jakou chci. Mm-hmm. Řidič si nastaví teplotu, jakou chce, spolujezdec. Hudba je tady, předpokládám, jo, tady je ten Budmeister. Ano, vlastně to nevidět na těch reprákách, on je vlastně i na střeše. Takže. Na střeše? Jo, tady, aha. Musím říct, že ten dofuk těch sedaček je hrozně návykový. Já jsem to říkal Šimonovi, když jsme sem jeli, a když jsme jeli do Pusteven vlastně před minulý rok, tak to je prostě úplně něco dokonalého, že vás to fakt prostě furt skvěle drží. Mm. A funguje to ve své podstatě, dejme tomu, jako sportovní sedačka, no. To vlastně kinetika. Kinetické sedačky, takže mělo by vás to v zatáčce udrželi vždycky v té stejné poloze. Jasné. Jako ono to asi není na sportovní jízdu to Gčko moc dělané, ne? Není, no určitě na to Sport Plus to jede hodně pěkně, ale je to spíš rovně. Vlastně, přesně tak. Ono byste pak poznali tu váhu třeba při těch zatáčkách, při tom brždění. No jasně. To je těžké auto. Tak to bývají takové ty faily na YouTube, jak se ty Gčka vždycky překlopí. Oni pak do těch zatáček, když jedete větší rychlosti, musíte myslet fakt, že to je těžké auto. A teď máme vlastně klapky otevřené na maximum, že? Vy vlastně si můžete ty výfuky tam zapnout samostatně. Aha. Teď svítí, že je máme zapnuty, takže vy si tu vlastně to z výfuku můžete ovládat přes to tlačítko. A Mercedes nabízí jako úpravce třeba nějaké ještě další výfuky silnější, anebo tak? Dělá se to přes ten Brabus. Přes Brabus, vlastně jo? Oficiální nástavba od Mercedesu, takže přímo přes Brabus dá se udělat Brabus výfuk. Jo, plus samozřejmě jsou tam další jakoby rozšiřovací lemy a kryty kol. Na to Gčko se dá třeba přidat žebřík, nějaké rámy na střechu. Ale to si vlastně řeší samostatně ten Brabus, nedělá to jako oficiálně Mercedes. Chápu. A Brabus je jenom v České republice zastoupení? Ano, je to vlastně oficiální nastavba Mercedesu. My jsme teďka ještě diskutovali, jak jsme nechávali Šimona natáčet B-roly, že jste říkal vlastně, že tam je strašně malý cenový rozdíl mezi tou 400
a tady tím AMGčkem, že? Je to tak, že to vlastně vozilo za nějakých třeba 5 milionů, uh-huh. Ten rozdíl už není tak markantní. Takže opravdu zákazník spíš šáhne po té 63. Rozdíl tam je, ale u vozidla za takovou cenu už to není tak podstatné. Mezitím, co tady ještě stojíme na červené, tak diskutujeme o tom, že do jakých modelů všech se dává ještě V8. A vy jste říkal, že všechny 63 v tuhle chvíli ještě mají. Ano, 63S ještě vlastně potom, to je ještě silnější motorizace. Poslední 12. válec byl vlastně v S-ku, jo, S-ko, Final Edition, jo. Ale teď shodou okolností je vlastně znovu 12. válec a je to u S-ka Maybach. Takže S-ko v Maybachu 2021 nebo 2022? Ano, vlastně, co je 6, má ještě V12. Motorizace, tak tam je vlastně V12, ale oficiálně vlastně poslední model byl S Final Edition AMG 65. Jasně. Takže vlastně Mercedes se snaží ještě zuby nechty držet v tom, že tak, dělá ještě vysoké objemy. A už to taky hodně vlastně uklimuje, takže uvidíme do budoucna, jak to dopadne. Já doufám, že se do Gček nebudou dávat třeba jedna dvojky. Mělo by být v budoucnu elektrické Gčko. Jo? Plánujou to, jo? Plánujou to. Já upřímně, byť nejsem jako zastánce elektroaut, tak jsem měl půjčené tady od vás EQCčko a bavilo mě to. Já si myslím, že třeba EQS je hodně zajímavé. EQS, to jsem neměl, ale EQCčko jsem měl a potom jsem měl ještě hybrida. A upřímně to mě bavilo, protože buď jsem si to auto nabil, a nebo jsem si ho prostě nenabil, jezdil jsem na normální palivo. To EQS je vlastně, nebo mělo by být konkurent Tesly. Mm-hmm. To je vlastně podobně jako S-ko limuzína, není to SUVčko jako EQC EQA. Mm-hmm. Takže si myslím, že to je do budoucna zajímavé ten dojezd, už je tam třeba nějakých 770. To už je slušné. Super, já vám děkuju za jízdu. Doufám, že jsme probrali co nejvíc věcí, byli jsme dost limitovaní časem, takže kdybyste měli jakékoliv otázky, tak klidně ještě píš do komentářů a my si jdeme pánu další auto. Tak jo, právě jsme sedli do E63 a vidím tady už spoustu změn. Ten volant je úplná novinka, nebo bývá takhle vždycky? Toto je úplná novinka. Úplná novinka, vypadá to skvěle. Je to agresivní a moc dobré. Líbí se mi i ty dotykové prvky na tom. Na volantu vlastně můžete vidět, že je tam přímo takové otočné tlačítko, pomocí kterého si můžete přepínat jízdní mod. Jasně. A na levé straně můžete vidět, samozřejmě tam se dá nastavit, co potřebujete. Jasně, to je stejně jak váčku vlastně. Přesně, přesně. Já mám tenhle systém i váčku, jsou to ty dva displeje na volantu. A upřímně, já jsem se na to tak navykl, že třeba když si přepínám jízdní režimy nebo si nastavu věci, absolutně nešahám na středový panel. Nikdy. Vůbec. Každopádně tohle je úplně něco jiného než Gčko. Ten volant mě strašně baví a baví mě to, že Mercedes si strašně hraje s tím, jaký feeling z toho má ten řidič. Jo, že prostě podle mě strašně důležité, samozřejmě estetika auta zvenku, super, nějaké funkční věci, ale hrozně důležité je i ten vnitřek, protože tam sedí ten člověk celou dobu a je v tom autě pořád a potřebuje se v tom cítit strašně příjemně. Ne, v tuhle chvíli jedeme pořád na režim komfort, těch režimů je tu asi určitě tu Klusko, individuál, komfort, sport plus a je tu i race, nebo je tady i race. Je tady i race. Každopádně ten volant je fakt skvělý a úplně mega dobře se drží. Jsou tady takové prolisky na zadní části u pádel a ty prostě jsou díky tomu úplně blízko těch pádel a je strašně příjemný feeling toho držení. To se mi moc líbí. A vlastně teď už nic není mačkací, předpokládám. Teďka je všecko už jenom dotykové na tom volantu. Je to dotykové s tím, že ale musíte to promáčknout. Aha. Jo, chápu. Jo, už to cítím. Jinak tady je taky dofuk sedaček jako v Gčku. Ano. Já jsem říkal, že jsem si na to strašně rychle navyknul. To je, za mě to je perfektní věc, když třeba jedete opravdu pilu a ta sedačka vás podrží v té zatačce. Za mě opravdu perfektní. Ona by schápala, jak to funguje, ty jenom trochu pohneš volantem a vlastně ta strana, na kterou se jako nahýbáš, tak se ti dofukuje. Přesně. Je to super, to se mi mega líbí tady tohle. Ono to vlastně nahrazuje skořepiny, to jsme si říkali už u Gčka. Jaký je tam rozdíl oproti Sport Plus a Race? Tam je úplně otevření kompletní a maximální výkon, to je mi asi jasné. To za prvé a za druhé tam hlavně funguje úplně jinak to ESP. V tom rejsu je hodně uvolněné. Ono už je to ESPčko hodně uvolněné ve Sport Plus, ale v rejsu je úplně na okruh. Uh-huh. Já jsem měl problém, že my jsme vlastně byli jezdit v Rakousku s AMGčkama a vlastně jsme tam driftovali po ledovém okruhu. A mě štvalo, že i přesto, když jsem to měl vyple, tak stejně mi to stejně v krizových situacích do toho jako kecalo. Je to tak. Zapneme si teďka, já miluji ten
ten feel toho, jak si přepínáš ty jízdní režimy. To jsme teďka zapli. Toho kolečka, to je. Je, a hlavně potřebuji to hned, tak prostě si cvaknu a jedu. A ještě když přitvrdíte, to se otevře. A ono se to otevře vlastně ve Sport Plus, už se otevřou automaticky výfuky. Přesně. Takže ve Sportu nemáte otevřené výfuky, nemáte tvrdý podvozek a ve Sport Plus se vám otevřou už výfuky i stuhne vlastně podvozek. Přesně. Ve Sportu tu máte vlastně na ten sport naladěné, ale kdybyste chtěli výfuky, tak je musíte manuálně zmáčknout. Jasně, jasně. A teďka po otočením se přepneme automaticky do toho rejsu, je to tak? Ano. Co se mi líbí u Mercedesu a strašně mě to baví na mém Ačku, tak je to, že když chci jezdit s padlama, tak si zapnu ten manuální mod a nepřeřadí mi to. Přesně. To mě na tom strašně baví. Mě hrozně baví u toho Ečka, že se to tváří sterilně, ale přitom je to strašná bestie. Je to takový slipper. Je, úplně, úplně, úplně. My teda slipperům říkáme to, že máte třeba Bavoráka 46, na pohled úplně normální a je to oturbené. Ale tohle je fakt šílené. Trošičku se mi tam ztrácí ten feeling z té jízdy, ale zase na druhou stranu, ta doba si to prostě žádá. A myslím si, že je to třeba. Co se mi dost líbí, ukážem si to potom v B-rollu, nebo Šimon to natočí tady do záběru, tak ty budíky mají nad sebou obrovskou střechu. Vlastně jakoby na ty budíky ti nikdy nesvítí slunko natolik, aby si na ně neviděl. Nevím, jestli to je vyloženě kvůli tomu dělané, nebo jestli je to jenom jako nějaký estetický prvek, ale vypadá to dobře. Vidím, že tady je i prošití po celé palubovce. Jsou tady karbonové doplňky všude. Zdálo se mi to, nebo jsem slyšel odfouknutí trošku toho turbo? Mělo by to odfoukovat. Nice. To se mi líbí, že myslí na takové věci, protože prostě to ten řidič chce. Chce pořád auto slyšet a slyšet všechny tyhle zvuky. Yes, je to slyšet. Je to tam slyšet. Já jsem říkal, že Mercedes se tak třeba, já nevím, 6-7 let překlopil a úplně změnil podle mě celé svoje jakoby designování a funkčnosti a tady ty věci a posunulo se to. Teď nám to podřadilo. Jako, nevím, co ty, Šimon, ale mně se zdá, že to kečko zabralo mnohem víc pocitově. Já, no. Že? Jo, tohle už je lepší, ale upřímně, a nerad to říkám, tak ten feeling z toho gečka, z toho přidání, byl úplně někde jinde. Nevím, jak je to možné. Možná, jo, možná jestli tím, že jsme seděli výš. Jako to Ečko pořád je takový pojízdný obyvak. Je to prostě. Je to taková rodinná limuzína. Jo. Cítím se, že sedím u telky, ale vlastně můžu jet rychle. Jakoby to je můj pocit z tohohle auta. Ale ten volant tomu dodává hodně jako sportovní look. Jo? Ten interiér třeba ne až tolik, ale ten volant, když jsem do toho sedl, tak prostě jsem z toho byl okamžitě nadšený, protože to tomu dodává úplnou agresi. A potom si ho ukážeme, je tam vlastně taková středová bublina velká a jenom takové žebra ven, vypadá to fakt krutě. Má to nastavení jako třeba to Ačko, že si tam vlastně ty jízdní režimy jako závodní tráť a já nevím, co tam je, cesta a elegance a takové, že se to přenastaví kompletně celé to auto i ambientně a tak? Měl by to obsahovat ten track pace balíček, pokud jo, se nepletu. Jo, to máte, pokud se nepletu, i v Ačku. Jo, mám to v Ačku. Jo, aha. Jo, takže to je tady taky. Tam to vlastně funguje tak, že si tam nastavím, dejme tomu závodní trať, kliknu na to a kompletně celé auto se přenastaví, změní se ambientní osvětlení, změní se podvozek, výfuky se otevřou a všechno jede prostě na maximum. Tak, my už se pomaličku blížíme zpátky do Ostravy a největší radost tady všichni máme z toho blow ventilu, protože prostě to krásně ufukuje a všichni vždycky, když to udělá, tak všichni se nepousmějí. Jinak i přesto, že máme Sport Plus a zaplé klapky, tak ten výfuk tady až tak není slyšet, je to furt hodně sterilní. Což mě samozřejmě u Mercedesu třeba baví, že oni umí brutálně odlučnit to auto. To jako je skvělé. Kolikrát jsem jel, telefonoval jsem a lidi mi říkali, že ani neví, že jsem v autě. Že prostě je to fakt tak tichoučké. Ale tady mi chybí to, že když si zapnu ty klapky, tak by to mohlo být hlasitější, si myslím. Že je to takové prostě... Neřve to tak. A nestřílí to do výfuku, jsem si všiml. To přestali dělat, nebo? No upřímně, já jsem taky celkem v šoku, jo, že to tady není, přitom máme zapnuté veškeré mody, výfuky a... Já jsem si totiž už vychytal
Já miluji ježdění tunelama a říkám to vždycky ve všech videích. Vždycky, když vjedu do tunelu, tak si pustím ty klapky a naučil jsem se vačku, jak střílí, aha, aby střílel pořád. Vždycky vjedu do tunelu a střílím tam jak blázen. To střílení do vyfuknutí prostě ještě dočaruje ten úsměv na té tváři. Tak, my už jsme zpátky na velícím centru a děkujeme za projížďku. Bylo to super, i když to bylo krátké, já bych nejradši projel aspoň tak 4 nádrže. A pokud máš jakékoliv dotazy k tomuhle autu, tak se klidně ptej do komentářů a pokud to bude v mých silách, tak ti odpovím, anebo to odpověď zjistím. Ale za mě super, takže díky za tuhle možnost a jdem se ještě pár na další auta. Tak právě jsme sedli ještě do jednoho modelu, když jsme měli jen dva. Teďka sedíme v GLE AMG. Tady je motorizace jaká? Je to 3-litrový řadový šestiválec. Že je taková ozvěna? Uh-huh. Ha? Protože tady je zajímavé. Intercom. Fakt? No. Takže tady je někde je mikrofon, který vám to přináší. Přesně tak. To je husté. A to je z jakého důvodu? Tak lepší dorozumívání osádky, i když je to tiché auto, přece jenom ta komunikace probíhá lépe. To se mi na Mercedesu líbí, že myslí na úplné detaily. To je husté. No, já se omlouvám, mě to úplně šokovalo. A mě to pořád šokuje, protože to zní, kdybych mluvil někam do studny. Vy jste říkal teda motorizace jaká? 3-litrový řadový šestiválec, samozřejmě v turbu. Mhm. Tady je jedno turbo. Je to úplně moderní motor, můžeme se bavit o vlastně dvou turbech, i když turbo, které je hnáno elektricky, má se nazývat i elektro turbo kompresor, aha, protože sbírá ten motor lidově řečeno od spodních otáček a až potom ve vrchních otáčkách zabírá klasické turbo ve výfuku. Chápu, chápu. A výkon tady mám, pustíme paní. 435 koní. 435 koní. Kilovatech to může být kolik? 350? Něco takového. A váha? Hmotnost je tady 2,4 tuny. Mhm. Což není málo. Není to málo. To zrychlení 5,3 taky není málo. Mhm. Chápu. A tak tohle není brané jako sporták, to je spíš taková... Do jaké třídy je to úplně jako přesně řazené tohle auto? Já bych to tam i celkem směřoval. Je to samozřejmě taková platforma, která je nějakým základem brána z SUVčka, ale tím, jasně, že přibyla ta šikmina na té karoserii, která samozřejmě konkurenčně vychází od BMW nebo konkurencie X6 od Bavoráku. Takže přímý konkurent by měla být X6 tohohle modelu. Málo kdo ví, že výjezdem této velice oblíbené řady karoserii se šikmou zádi v tom provedení SUV má historii někde z amerického trhu a zahájil tam prodej Hyundai. Uh-huh. No, jenomže uh-huh, Hyundai nebyl tak úspěšný na americkém trhu, on, jasně, se dokonce i chtěl soudit s BMW, že mu vzali nějaký nápad tady v tomto řešení karoserie. Jasně. A jak říkám, velice zdařile mu a Mercedes na Bavoráka, který byl úspěšnější oproti Hyundai v prodeji, tak reagoval tím tou karoserii a označení zůstalo GLE jako USUVčka, ale jasně, za veškerými, jasně, těmi čísly a čtyřmatik najdete označení kupé. Já jsem samozřejmě přepl do Sportu Plus už. Ano. Tady nepředpokládám, že je režim race? Není. Není, tady je jenom sport. A co se týká specifikace nebo nějakých novinek nebo věcí, které tu přibyly nebo ubyly? Ubyly. Ještě jsme nedokončili tohoto motoru, že to je vlastně řadový šestiválec, ano, kdy Mercedes se vrací z provedení V-čkových šestiválců do řadových, které jsou vyváženější. Uh-huh. Odpadá jedna vyvažovací hřídel, samozřejmě klikovka se konstruuje taky jiným způsobem. Jasně. A v motoru už nenajdete klinový řemen, protože všechno je hnáno 48 V a taky i mezi motorem a převodovkou je zařazený elektromotor, nebo je to jedno, nebo je to vynutí generátoru a vynutí elektromotoru, které se samozřejmě dle jízdních podmínek přepíná, všechno řídí počítač, takže když zpomalujete, tak je spuštěn generátor pro brzdění vozidla, tím si šetříte brzdy,
takové ty lehké dobržďovačky, křižovatce nebo jasně. Sjezdy na tempomat, tak se nezprovozňují klasické brzdy, ale brzdí se generátorem. Nemaří se energie na brzdách, ale energie putuje do 48V akumulátoru, který má tu výhodu, že nijak vozidlo nezatěžuje a je prakticky velikosti 12V akumulátoru a ta energie, která se nerekuperuje, tak je využita potom při nějakém zrychlování. Snižuje se palivová špička, spotřebová špička u toho spalovacího motoru. To jste mě teďka úplně zahodil informacema a šokoval, protože to jsem nevěděl. Takže v podstatě je tam nějakým způsobem elektromotor, který není využívaný standardně jako elektromotor u hybridních vozidel? On samozřejmě ubil i ten starter, jo, protože ten elektromotor v tom vynutí, kde je i generátor, aha. Tak je využívám pro startování motoru. Ono, když jste nastoupil a vlastně startoval, tak není takové klasické cuknutí toho starteru, který byl průměrově malý a nějak tím motorem těžce zahýbal, kdežto tady je obrovské rameno toho vynutí, které je vlastně ve spojkové skříni, tam, kde je hydrodynamický měnič a ta páka je obrovská a pohne klikovkou. Už to není klasické roztočení motoru. Chápu. Až potom se spouštějí zapalovací svíčky. Upřímně jsem rád, že jsme spolu jeli, protože očividně vy jste extrémně znali a všichni se dozvíme spoustu nových informací. A to mě těší. Takže vlastně Mercedes jakoby se dá dost záležet na tom, aby snížil i tu spotřebu, opotřebení a tady ty věci. Ono samozřejmě pořád se pracovalo na dieselovém motoru. Jo? Jasně. Až teď spalovací motor benzínový začal být intenzivně vyvíjen tak, aby dotáhl vlastně ten dieselový motor, který je nejpropracovaný. Chápu. Sice je všude v médiích, hází se na něho špína. Tak musím uznat, že za tu chvilku, co s tím autem jedem, tak třeba ten feeling jako toho zvuku a tady toho, jakoby, dejme tomu prožitku na té krátké trase, co jsme jeli, tak mě baví víc než v tom Ečku, že ten zvuk je tu takový ostřejší. Přijde mi to takové lepší. I když Ečko jste přepínali taky, jako co se týče jízdních režimů. Taky, ale přišlo nám to víc sterilní. Samozřejmě, jo, byl tam blow ventil, šlo to slyšet, ale tady mi to přijde takové agresivnější. Možná zase samozřejmě dělá i hodně to, že sedíme jakoby výš. Líbí se mi to. A hlavně strašně podstatně nepodstatná věc, střílí to do výfuku. Což není podstatné, ale dělá to radost. Ono právě proto Mercedes má takovou širokou nabídku těch vozidel, že skutečně zákazník od zákazníka. Mě jste překvapil, že vás více oslovuje tady toto. No, já neříkám, že mě oslovuje, ale... Ale máte z toho více radosti. Jako je to takové... Jak to cítíš ty, Šimonce? No, je to tak, no. Je to, že? Uh-huh. A možná protože tady odsaď to nečekáš, jako by víš. To je pravda, no. A u toho Ečka máš větší očekávání. To je pravda, to je pravda. Co se týká pořizovací ceny, tak tohohle vozidla? Tak většinou ty auta odjíždějí v hodnotě 3,8 až 3,2. Podle toho, jak si to postaví každý. Jasně. Ze zákazníků si chce to vozidlo vybavit podle sebe. Samozřejmě se chce lišit ještě oproti kamarádovi nebo okolí. No jasně. Takže to bývá i někdy o vybavení tezíňo, to znamená speciální šití sedadel, šití palubní desky. Jasně. Tak to může být taky o litých kolech, metalíze. Chápu. Mně se líbí, že byť Gčko nebo to Ečko, tak tady v tomhle sedíte a máte kolem sebe strašně moc prostoru. A je to takové pohodlné. Třeba ani v jednom z těch autech, které jsme testovali, tak se není třeba nutka ani si položit tu ruku. A tady si ji položím, je to tady příjemné, to madlo prostě. A je to takové velké. Co jsme se Šimonem hodně ocenili, tak je ohřívání kelímku, které, když si koupíte kávu, tak ono to vlastně hřeje ty stěny. Zase... A nebo i chladí. To je skvělé. Je to zase úplná hloupost, ale mě to prostě třeba nadchlo. Já jsem to měl jasně půjčený nějaký model a on to měl. A prostě to je super. A ten interkom, to jste mě úplně dostal. To je šíl. Vy jste třeba teďkom kladně popsal to madlo na té střední konzole. Aha. Při odložení té ruky spousta lidí, která přišla třeba i od jiných značek a nebo i u Mercedesu, jo, kteří už dlouho jezdili, tak říkali, pro boha, co se to tady odehrálo. Fakt? Můžeš to, Šimon, natočit? Je to příjemná věc, je? To si prostě uchopíte do ruky. Přesně tak. Jako hlavně tady
celkově je to prostě vzdušné, ten interiér. Že fakt sedíte a máte kolem sebe prostor. Není to takové natočené na vás, není to tady zavřené nějakým panelem, je to prostě celé otevřené. Je to takové, já bych to přirovnal ke kinu možná. To je fakt úplně jako obrovské. No, já pro vás mám takovou výzvu, protože jsem říkal, že vím, že vy natáčíte videa, tak kdyby třeba bylo spoustu otázek, i co se týká jako nějakých technologických věcí, anebo byť tohohle modelu, nebo nějakých jiných věcí, tak když mi napíšou do komentářů pod tohle video, tak vy byste natočil k vám na kanál nějaké video? No, budete určitě, na to mít čas? Určitě reaguju na to. Super, tak jo. Sbírám si na to čas. Možná byste to mohli být. I tady vlastně z toho AMG dne, nebo dvou dnů, budu točit, samozřejmě jsem byl vyzvan naší marketingovou něco natočit, takže... Jasně. Tady už nabíjím baterky od drona a nevím sice, co tady budu točit, spíš počkám do zítřka, až jasně, se to tady zaplní. Jasně. No, ale budu mít fotky, budu mít videa a... Pojďme do toho úplně klidně. Pokud ti zajímají nějaké úplně technické záležitosti, klidně to napiš do komentářů pod tohle video a společně bychom se mohli natočit nějaké video k vám. Aha. Super, tak jo, děkuju vám moc. Čus. Budu se těšit. Čus. Tak jo, máme potestování AMGček, já bych chtěl ještě jednou poděkovat Mercedes-Benz Ostrava za to, že jsme tam mohli vyrazit se Šimonem. Pokud chceš, sleduj Mercedes-Benz Ostrava na Instagramu a já se budu těšit na další AMG testování. Takže měj se hezky, doufám, že se ti to líbilo a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!